Co mají společného tyto obrázky? Oheň, voda, pes, fasáda s keramikou. No to, že chyby se neodpouští a že jsou dobrý sluha, ale zlý pán. Protože ten zateplovací systém s keramickým obkladem přeci jenom se chová trošku jinak a musí mít jinou skladbu. Takže pojďme se na to podívat, čím se liší keramika, zateplovák s keramikou od zatepláku s omítkou, především hmotností. Jestliže omítka má nějaké 2,5 až 4 km čtverečního, tak ta keramika bude mít 14, 25 nebo i 80 v případě umělého kamene, čili klidně 30x víc. Tuhostí, jestliže ta omítka si pomůže do jisté míry pružná, jak v tlaku, tak v tahu, v ohybu, tak ta keramika určitě ne. Paro nepropustnosti, jestliže omítka má míčko někde kolem 20 až 100, tak ta keramika mnohdy jsou to násobky, takže potom ta voda, která tam skondenzuje, zejména v minerální vatě, tak potom nemůže přes obklad se odpařit ven a takhle to potom dopadá. Tepelnou roztažností, takže jestliže omítka nepotřebuje nějak v obvyklých případech dilatační spáry, tak určitě v případě keramického obkladu ty spáry musíme tam nějaké vytvářet, protože keramika se dokáže roztáhnout a smrštit o milimetr na metr. To nic není milimetr, to se podá. A když tam máme ale cementový spáry všude, tak už ten milimetr je znát. A když tam nemáme metr tu fasádu, ale 10 metrů, tak je to centimetr. To už ta spára nezvládá, normální cementová. Takže zase něco musíme udělat jinak. Takže co jinak? Každá z těch vrstev musí být masivnější, bezpečnější, únosnější. Určitě by to měl doprovázet tepelně technický výpočet a statický výpočet. Zapomeňme na Baumit Duokontakt, zapomeňme na Weber Tmel 700. Určitě ne ty nejlevnější, ale něco lepšího, spíš nejlepšího, pokud možno. Takže v případě Baumitu je to Star Contact pro kontakt, v podstatě 4x až 8x větší přídržnosti, než kolik požadují tabulky z normy. Větší plocha slepu. Jestliže u polystyrénu nebo u podélného vlákna jsme zvyklí na 40% plochy slepu, tak určitě s keramikou nejméně 60%. Samozřejmě lamely celoplošně. Zapomeňme na všechny izolanty, ale vyberme z toho jenom některé. Určitě polystyren, bílý polystyren, šedý, určitě lamela, kolmé vlákno, ale ještě dobíhají certifikáty, my ho máme také, kde se dá použít ta stará tradiční minerální vata pevná té třídy TR15 podélné vlákno. Ale jenom v českých certifikátech a od nového roku už se to neobnovuje. Takže NEN extruďák, NEN Kingspan Kulterm K5, Baumit Resolution, ne sendviče typu Frontrock Max E nebo Twinner a podobně. Jenom vybrané moždinky s kovovým šroubovacím trnem, takže v případě těch systémů s keramickým obkladem v provedení Baumit je to Baumit S moždinka, EOTherm STRU2G, Fischer CS8 a pak případně nějaké další. A kotví se až přes síťový, takže nevidíme, jak tam je ta deska daná, takže se nesnažíme dávat to tam, kde jsou buchty, to ani nevidíme, nebo kde jsou rohy té desky, ale děláme to do nějakého rastru. Takže obvyklý počet moždinek v keramických systémech je někde kolem těch 8 až 12 kusů do metr čtverečního a podle toho ta rozteč je někde 35 až 30 cm. To jsou obvyklé situace. Pokud je to míň, určitě to nebude držet a pojede to dolů. Pokud je to víc, tak je riziko, že to zase nebude držet, ale z opačného důvodu, protože ten podklad, třeba když to je moniérka na nějakým paneláku, tak ho máme jako řešit, to jako cedník na špagety. Nad 12 kusů moždinek do metru, podle mě už je to naopak horší než lepší. Zase pro odborníky, kteří si chtějí trošičku zateoretizovat, je možné spočítat přesně, jak pro jakoukoliv situaci, tu rozteč, ať už je to čtvercové nebo obdélníkové rozložení těch moždinek, takže je to
Rozteč A je 1 lomeno odmocnina z N, N je počet moždinek. A v případě, že to dáváme nesymetricky, že tam máme ještě i Bčko, nějakou jinou rozteč, tak je to B rovná se 1 lomeno A krát N. Klasika vlevo dáváme ty moždinky na střih, kdy to vlastně všemi směry je to jako když střelí, jak když střihne, to se roztečí A. V loňském roce se začalo víc a víc objevovat a víc odborníků se k tomu přiklání dávat to na vazbu. Že to máme o polovičku posunuté, jakoby ty řádky mezi sebou. Proč je to lepší? Protože takhle nám se sčítá to svislé zatížení po fasádě, zatímco u toho řešení na vazbu to prakticky každá druhá řada té moždinky nějakým způsobem trošičku sníží, vlastně neutralizuje. Navíc paradoxně při stejném počtu kotev jsou ty kotvy blíže k sobě po úhlopříčce. Takže jestliže tady máme na střih přesně ten rastr 40 na 40 třeba, tak je to 1,4 krát těch 40 cm vzdálenost po úhlopříčce. Tady ta vzdálenost po úhlopříčce je 1,2 krát ta rozteč A, nebo těch obvyklých 40 cm. Takže i to je lepší a zajímavé, že z hlediska statiky výkonnější a bezpečnější síťoviny. Určitě výkonnější výstuž klasika, dávají se dvě síťoviny standardní, takže Baumit StarTex, dvě vrstvy, tu první moždinkujeme, tu druhou pak na to dáme jenom do stěrkové vrstvy, nebo jedna Baumit CeramicTex, to je 200 gramová síť, moždinkuje se to přes tu jednu síť a pak už se lepí keramika, nebo Baumit CeraTex, to je 330 gramů, a pozor, někdo by řekne, přidáváme náhmotnosti, tak je to dobrý, tak tam dám radši tu pancéřovanou, ta je ještě těžší, tam má 500 gramů do metru. Ne, ne, to není lepší, protože tam už jsou ty oka poměrně malá, ta oka, takže potom ta pancéřovaná síťovina už působí jako separační vrstva. Ta stěrka pod sítí a nad sítí se neporovnou, tak by mohli, jak by měli a mohli, a je to spíš zase více škody než užitku. V té variantě s těmi dvěmi síťovinami říkáme, že to je podzimní nebo jarní, nikoli v létě. A té s jednou síťovinou těžkou říkáme, že je celoroční. Proč? Protože tady může dojít k prodlevě mezi tou první sítí a druhou sítí. Může se to zaprášit, může pak ta druhá vrstva spráhnout v létě a potom, když tam nalepíme keramiku, tak to takhle může sjet dolů. Ono to nesjede třeba dramaticky, že by to spadlo, ale tvoří se praskliny, jak to sjede třeba 2-3 mm. Takže to není to pravé. Už jsem takový staveb taky pár viděl, bohužel. Lepidlo. Zapomeňme na to nejlevnější z oby, nebo z Hornbachu, ale pojďme do C2 a flexibilního. Čili, že aby na tom C štítku nebo na obalu mělo napsáno C2 a aby tam bylo S1. To C2 je jako, že to je cementové a dvojnásobná přídržnost. A to S je, že je po česku flexibilní, neboli podle normy deformovatelné. S1 nebo S2 je jedno, na tom už nezáleží, ale S-ko, aby tam bylo. Pardon, bude to dál? Půjde. Lepíme obou straně, to znamená, nanášíme lepidlo jak na obklad, tak na tu podkladovou stěrkovou vrstvu a potom dosáhneme toho, že to drží jak ty dva krajíce chleba spolu, jako helvécká víra. V podstatě tady to jsou měření Berlínské technické univerzity a při tom oboustranném lepení je to určitě nad 1 megapascal přítržnost. Při tom lepení buď to jenom na obklad nebo jenom na podklad se i při tom C2 lepidlu dosahuje jenom poloviční přítržnosti. Pozor na to, když nanášíme, jakože vždycky nanášíme ozubenou stěrkou, tak aby tam nezůstaly ty drážky, aby to bylo dobře namáčknuté a ještě s tím třeba pohnuté, s tím obkladovým páskem, tak, aby tam nezůstávala vzduchová mezera. To potom kondenzuje vlhkost, zamrzne to v zimě a je riziko, že to bude páčit zase ven, ty obkladačky. Zase pro teoretiky a fajnšmekry ti rozlišují dvě kategorie spárování, bezpečnou a nebezpečnou. Nebezpečné je, když tady se může dostat voda, prach, vlhkost a může to zmrznout na té obnažené hraně toho obkladu. Takže tam vždycky, aby to buď to lícovalo, nebo bylo vypouklé dovnitř, anebo to bylo schované tam, kde neprší na to přímo.
Doporučená šířka spáry. To není jako obklad v koupelně, tady, kde to co nejvíc minimalizujeme podle poslední módy. Tady musíme na poslední módu zapomenout a určitě 8 mm u klinkru, určitě 8 mm u obkladu do 40x30 cm, neboli 0,12 m čtverečního. U větších obkladů 12 až 20. Ukážu za chvilku další metodu. To je takové obecné konstrukční pravidlo v praxi osvědčené a spolehlivě fungující. Kdo si chce zase trošičku zateoretizovat a spočítat to přesně, tak musí vycházet z toho, že doporučený podíl těch spár na fasádě by měl být alespoň 6%. A potom požadovaný počet procent se vydělí počtem délek obkladu do 1 metru plus počet šířek obkladu do 1 metru. Takže kdyby byl obklad 30 na 40, tak do 1 metru máme půl, 1, 1 je 2,5 a tady to máme na výšku. Těch 30 to znamená, že to je třetina, dvě třetiny, tři třetiny, ne, jeden celek, druhý celek, třetí celek a ještě jedna třetina, 3,3 a dohromady mě to dá 1,1 cm, čili že vidíte, že předtím to pravidlo jakoby zednářské, že to má být 12 mm, nám opravdu vychází, až to musíme zvětšit, to je minimum. Takže opravdu to tak je. Více dilatačních spár. Kde je objektová dilatační spára? Ta se promítá do zateplováku s omítkou. Pardon, ale ta se musí promítnout i do zateplovacího systému s keramikou. Ten zateplovák s keramikou má nějaké spáry pružné navíc a sice v nějakém rastru 4x4 nebo 5x3 metry, maximálně ten obdélník by měl mít 5x3. Potom po obvodu ploch s obkladem, to znamená třeba tady pod tou střechou a v hlavních liních fasády, pokud by těch oken tam bylo víc, tak potom i třeba podle toho nadpraží anebo podle toho ostění okna je dobré potom tady udělat také ty měkké spáry. Co to je měkká spára, ukážu za chvilku. Tady je ta objektová, klasická, kdy ta spára v tom nosném podkladu, v té zdi, betonu nebo cílách, se propíše i do izolantu a propíše se až na povrch fasády. Je tam nějaká vložená pružná vrstva, někdo dává kompripásek, PUR, lepší je minerální vata, ta snese to stlačení ještě větší než kompripásek a najdete ji na stavbě všude, kdekoliv. Potom dilatační profil, ať už ten koutový, anebo ten rovný, někdo tomu říká E, nebo V, nebo U profil, do něj těsnící provazec a poté ten trvale pružný tmel, MS polymer, polyuretanový tmel a podobně. Silikon do exteriéru nemusí být z dlouhodobého hlediska to nejlepší řešení. U světlých odstínů bych možná řekl, že mi postačí, když se tam dá ten trvale pružný tmel jenom do obkladu, z dalšího se neřeší. U těch tmavších odstínů, nebo na jih a nebo na západ, určitě proříznou tu spáru až do tepelného izolantu. Pozor, řežeme to, tu spáru tady nachystáme už při lepení obkladu, tu neřežeme do obkladu, ale tu pak řežeme do toho podkladu. To ukážu za chviličku. A minimální šířka té dilatační spáry, té pružné, 8 mm u ploch do 4 metrů rozměr, 10 mm u ploch do 6 metrů, říkám tam 6, ale zmiňoval jsem předtím, že to může být 3x5, no kdyby výjimečně to bylo až těch 6. Vyhýbat se dilatačním plochám L a T, takže jestliže hokejka tady je dobrá v izolantu, tak určitě není dobrá v obkladu. Potom ten obklad má tendenci tam prasknout a najít si přímou nějakou linii, které se uvolní a může být zle. Tak to vypadá jako tady na té fotografii. O tom, že je potřeba nějak pružně oddilatovat ten MS polymer nebo tou PUR pružnou spárovačkou ten obklad od okolních konstrukcí, to už jsem říkal, tady je to v případě střechy. Tady to je hezký obrázek, to jsem si vyfotil od jednoho vystavovatele na veletrhu a něco mě na něm zarazilo. A sice to, že to je evidentně objektová dilatační spára, protože tam máme dilatační spáru v tom nosném podkladu, správně je prokreslená až sem, ale na můj vkus nesprávně je ukončena dilatačním profilem mini.
Ten dilatační profil mini se může použít, ale ne u objektové dilatační spáry, tam nebude stíhat s dechem, protože on se dokáže smršťovat, roztahovat, řekněme, 3 mm. To znamená, ty plochy by měly být maximálně 3 metry a objektová dilatační spára většinou nám rozděluje tu fasádu na daleko větší plochy, takže tam ne. Tam by měl být klasický dilatační profil, normální, ten s tou ohnutou gumou nebo plastem a Vaumakol polyuretan v případě Vaumitu anebo nějaký ten MS polymer v případě jiných systémů. Říkal jsem, že je potřeba tu dilatační spáru mít naprogramovanou dopředu, takže lepíme izolant, neřešíme dilataci objektovou, ano, ale neřešíme tu pružnou spáru, tu 4x4 nebo 5x3, neřešíme ji ani při zapracování síťoviny a stěrkování, ale pozor, už ji řešíme, když lepíme obklad, aby jsme tam měli dopředu tu spáru nachystanou už v obkladu a neřezali jsme to potom na fasádě, vybrat se od té flexy, potom za prvé prach a za druhé to snižuje přídržnost a dlouhodobou přídržnost toho těch obkladů k tomu zateplovacímu systému. Čili dopřed připravit v tom obkladu už dopředu, potom pilu ocasku, jak je to tady na té fotografii, nebo flexu a vyřízne se to zhruba do té třetiny až poloviny izolantu, vyčistí se to, vyškrábe, vloží se ten proužek minerální vaty, zapraví se tam nějaký ten těsnící provazec, olemuje se to pro spárování a spáruje se tím tmelem. Tmel se vyhladí a máme krásnou dilatační spáru, co nejblíže odstínem blízkou té cementové spárovačce a nikoho to ani nemusí v podstatě nějak rušit, like si to ani nevšimne. Němci povolují ještě jedno řešení, do té vyškrábané dilatační spáry vložit, mačknout expanzní kompripásku z polyuretanu. Myslím si, že to není to pravé. Ona se sice, ona dobře těsní, ona v podstatě takhle to vypadá za 2 minuty, kdy se to krásně roztáhne v té spáře, potom v tlačení, ale pozor, ono to tady není úplně dobře vidět, ale takhle to vypadá pak za rok nebo za 2 roky, kdy do toho praží sluníčko a ten obklad se hejbe, smršťuje, roztahuje a ta kompripáska obnažená mrazu, dešti a slunečnímu svitu se začne drolit a v podstatě jako kdyby tam nic nebylo. Nepěkně to vypadá. Pozor na nároží. Nároží nám vlastně tvoří jedno pole, takže jestliže jedeme 4, 4, 4, za rohem je taky 4, nejsme v pohodě, protože to je 4 a 4 a dohromady je to 8 metrů. Čili co nejblíže nároží se doporučuje z jedné strany udělat zase tu pružnou spáru. Řekl bych dilatační, ale pružnou prostě. S tou pružnou spárovačkou klasicky proříznou do té třetiny, to by mohlo stačit izolantu, těsnící provazec a trvale pružný tmel. Tady vidíte, v podstatě pana domácího to nějak nebude rušit a vůbec mu to nepřipadne, že tam je něco jinak. Odborník si na druhý pohled všimne, na první pohled si řekne, tam je něco divného. Vrátí se a na druhý pohled řekne, je, oni tam mají přímou spáru s vislou. Jo, ale ta spára je tam kvůli tomu, aby ten systém fungoval nejméně těch 25, lépe těch 50 let, jakože těch 50, když se dobře provede, tak fungovat určitě bude. A zase něco pro odborníky spíše teoretičtějšího rázu, jak udělat z které strany tu spáru, tu pružnou spáru na nároži. Podle mě je to takřka jedno. Podle německého diktu na to udělali studii s měřením a z výpočty. A sice oni říkají, že se má doporučovat vždycky upřednostnit ta teplejší fasáda před tou chladnější, čili že nejchladnější je sever, takže ty spáry jsou tak, že jsou ponořeny do té severní fasády a jich se může v pohodě a východ a západ, východ a západ se můžou v pohodě hýbat. Jižní je teplejší než východní, takže má přednost a západní je nejteplejší, tam má přednost na obou dvou stranách. Takže, ale zase podotknu tady ten obrázek toho pravítka, kružítka nebo měřidla. Spíš hovoří o tom, že se jedná o věc, která by patřila možná do vysokoškolských skript, ale na stavbě bych na ní zase tak úplně netrval. Hleda u nějakých velmi tmavých odstínů. Pozor, ta keramika, to je jako kra na řece, ledová kra je velice tuhá a pohybuje se všemi směry, dokonce se i třeba otáčí podle toho, jaký má tvar, kde je těžší a delší třeba na které straně.
a utlačuje potom tu omítku. To byla ta fotka na začátku prezentace. Takže určitě je dobré ji zase nějakým způsobem lemovat pružnou spárovačkou a v nejlepším případě do třetiny vyříznout provazec a trvale pružný tmel. A tady takové L-ko, to je černé, je to ukončovací profil pro omítky. Tady je černě namalovaný, ale je bílý, plastový samozřejmě, se síťovinou. Velice dobrá věc, aby to tady dobře fungovalo a netrhalo se to, kde nemá. Dobře to vypadalo. Doporučujeme ty pružné spáry dělat vždycky napřímo. Dříve se dělali i takhle cik-cak. Občas se stane, že to po nás zhotovitel chce, aby sucho mu podepsali, že to takhle udělal, že to po něm dozor vyžaduje, když už to provedl a že se za to potoval mi podepíše, tak na to pozor, pod to se nepodepisujeme. To ne. Podle nás tohle to je 100% funkční, tohle to je tak 50 na 50, že to na tom severu nebo na východě fungovat bude a určitých rozměrů těch klinkrů, ale na jih nebo na západ už bych si nebyl tak úplně jist a zejména třeba od malých obkladů. Ještě jedna nebo dvě věci, na které je potřeba si dát pozor. Ta jedna je obklady, které se nespárují z umělého kamene nebo řezaného kamene. Tam by měla být vždycky mezi tím spára aspoň milimetr, lépe tak ty 2-3 milimetry, aby ty kameny se mohly hýbat a smršťovat a hlavně roztahovat. Měli jsme reklamaci, kdy to odskakovalo z fasády jako blechy. Z toho vašeho systému, já nevím, jak ho máte certifikovaný, Baumit, protože z toho ty kameny odpadávají, normálně lezou dolů. To je systém na houby, vy to máte, vy to vyrábíte nějak špatně. Jo, přijeli jsme tam do západních Čech a ty kameny byly nasekaný na sebe na sraz, samozřejmě oteplilo se a páčilo se to z té fasády ven, takže to byla chyba obkladače, nikoliv chyba certifikačního orgánu nebo chyba výroby Baumit. Ještě na jednu věc si dát pozor, aby nezatýkalo atikou. Byli jsme přizvaní, že ten váš systém tam pouští nějaký bílý fojtajbly na tu naši krásnou fasádu a je to hrůza, co ty systémy, jak to mohli certifikovat, když to nefunguje. Takže tohle to jsou ty takzvané bílé fojtajbly, vápeno-cementové výkvěty a jsou zhruba metr až dva metry pod atikou. Nikde jinde. Proč nejsou tady? Ty prší všude stejně. Vlhkost z toho interiéru všude stejně. Proč to je jenom tady? Protože nahoře byla atika z měkkého plechu, přichyceného tady uprostřed, místo tady, aby to ještě držel aspoň tady na kraji, malý okapní nos a když foukne vítr a prší přitom, tak ten déšť krásně zafičil sem a tady. Žádná nějaká destička, která by to kryla, žádná stěrka hydrofobizovaná, nic takového. Takže tam pršelo přímo do obnažené minerální vaty. Samospádem to šlo dolů a o ten metr a půl zhruba to vylezlo skrz ty cementové prodyšné spárovačky na fasádu. Takže tohle to zase byla chyba si zhotovitele nebo projektanta, ale rozhodně ne certifikovaného systému. Až takové detaily ten certifikovaný systém nemůže sám o sobě dopředu řešit. Ještě poslední téma jsou, jaké obklady je možné použít. Můžeme jít podle českých certifikátů nebo podle evropských. Ty české platí jenom po železnou rudu, ty evropské platí i v německé rudě. Takže výhradně české obklady jmenovitě uvedené v certifikátu, natvrdo je napsáno klinkr, já nevím, Reben XY těch a těch rozměrů a přesto nejede vlak. A hmotnost obkladů na minerální vatě, ne na polystyrenu, ale na minerální vatě, je omezena podle výšky, ukážu za chvilku. Nevýhoda je, že obklady se mění každý rok, v podstatě to portfolio na trhu a ten certifikát s tím nestíhá dech nebo běh. Zatímco výhoda je v tom, že obklad, který projde tou zkouškou mrazutelnosti v té klimakomoře, což je velice náročná dvouměsíční zkouška zmrazování, rozmrazování, tak se uvede v certifikátu a basta. Takhle třeba krásně prošla Terka Klinker a je tam uvedená na tvrdo, že vyhovuje, i když má nasákavost 20%. A Evropa se zhrozila, jak můžou Češi dát na keram na zateplovák 20% nasákavost? Můžou. Protože konkrétně Terka má ty pory velké a má jich tolik, že tam to rozpukání tím mrazem nehrozí. Celoevropské certifikáty. Povoleny jsou všechny jakékoliv obklady, které splňují tabulku
předepsaných parametrů, jako nasákavost, paropropustnost, rozměry, pevnost desmyku a tak dále, uvedené v tom evropském technickém schválení ETA. A hmotnost těch obkladů ani na minerální vatě nikde není omezena. To má zase výhodu. Nevýhodu, že se trošku Evropa bojí a končí někde kolem 14% nasákavost a víc nepovoluje. Jak si to ty Češi omezili? A omezili to i letos, přes jsem překvapený, takže jakýkoliv certifikát, který je udělaný podle české legislativy a má takzvané stavební technické osvědčení místo toho evropského, tak do 25 km čtvereční neomezení, 25 až 45 km čtvereční jen do výšky 9 metrů a na 45 kg jen do výšky 3,5 metru. To je věčná škoda, protože se nepočítá jenom ten obklad, ale počítá se hmotnost obkladu, hmotnost lepidla pro obklad a hmotnost stěrkové vrstvy. Takže na minerální vatě k tomu obkladu klidně připočtěme 8 kg ještě navíc za ty spodní vrstvy. Všecko od hrany, od vnější hrany té minerální vaty. Samozřejmě na polystyrénu to omezení není, je to jenom na minerální vatě. A nepodařilo se s tím pohnout. Kde se k tomu najde víc? Třeba v technologickém předpisu Baumit je kapitola F, zateplovací systémy s keramickým obkladem. Tady je ta tuzemská skladba, tady je ta evropská skladba. V té tuzemské jsou konkrétně vyjmenované obklady, my jich tam máme asi 16, tuším. A v té evropské jsou zase konkrétně uvedeny parametry, které je potřeba splnit. A kterýkoliv ten obklad ty parametry splní, tak stačí přijít za Baumitem a Baumit ověří, posoudí a případně napíše ano, souhlasíme s použitím tohoto obkladu v zateplovacím systému Baumit. Tak, poslední fotka je tady z Prahy z Davids a zase všechny ty učitelé a kantory, kteří tam chodí na tu stavárnu a na tu architekturu, tak to nějak neruší. Laik si ničeho nevšimne, odborník si všimne, že jsou tady dilatační spáry za prvé krásně v tom rastru, nějaký ty 4x4 metry a za druhé, že jsou tam i dilatační spáry tady nad a pod okny. Takže to je udělaná fasáda přesně, jak bych si představoval, že by měla být. A tady bych věřil, že těch 50 let úplně v pohodě při nějakém rozumném dohledu a občasném vyspravení nějaké netěsnosti, že zvládne. Tak, to je ode mě všechno a přeju, aby vaše fasády fungovaly a žily a trvaly tak dlouho, jako alespoň tady ta. Takže děkuju za pozornost a přeju, ať se vám daří v letošní sezóně. Mějte se hezky.